Ahoj, ahoj, já jsem Ferny a vítám vás u nového videa. A dneska je to teda Ask po strašně dlouhé době, kdy jsem asi 2 měsíce zpátky vám psala, že nebo dávala video, že mi můžete psát otázky. A konečně tady mám odpovědi. Mohli jste se mě ptát na cokoliv, co vás zajímalo. Otázek tady mám docela dost a doufám, že se o nich teda nebudu rozkecávat, aby to video bylo nějak jako krátké a nebylo moc dlouhé. V první řadě ještě bych vám chtěla říct, že pod videem máte odkazy samozřejmě na můj knižní Instagram, kde mě můžete sledovat, a teď nově i na blog, kde teda teď jsem začala psát. To je teda takový krátký úvod. Dáme se do toho. První otázka, teda já to tady čtu z notebooku, abyste viděli. První otázka, knížka, kterou momentálně čteš, tak v době, kdy to video natáčím, tak čtu Malého prince, mohli jste to vidět u mě i na Instagramu, že ho čtu. A říkala jsem, že jsem na něho hrozně zvědavá, jak se mi bude teda líbit. Tak, co všechno jsi měla za brigády? Já asi nebudu jako moc dlouho rozkecávat, protože jsem jich měla si myslím docela dost. Jako první teda byla asi taková, že jsme s kamarádkama měli chodit a ptát se lidí na takové dotazníky. A to byl takový ten jako vrchol v té době, protože my jsme měli za jeden dotazník 5 korun a dělali jsme to 3, tak jako rozdělte si 5 korun mezi 3 lidi, že? No, takže to byla taková jako spíš jako sranda, no. Ale já to v té době brala hrozně vážně. Potom jsem dělala třeba hračkářství, jsem předváděla o Vánocích hračky. Byly to takové hračky, které jako měla jsem za úkol nalákat ty lidi, aby si to koupili. Potom jsem ve stánku prodávala jednou v létě ponožky. To mě hodně bavilo. Potom jsem 2x nebo 3x tuším dělala v zahradnictví, kde jsem teda měla za úkol jakoby prostě to, co mi dali. Ať už jsme tam jako zhrabávali suchou trávu, přesazovali kytky, nebo pleli záhony, natírala jsem tam vrata, pleli jsme jako od plevel od takových velkých trávin, co se tam jako prostě takové ty práce, co jako vám ti zahraničí dělat nebudou, ale musí se to udělat, tak to dají prostě mladým lidem. To bylo dost náročné, zvlášť když jsme tam jako kupali, okopávali stromky, aby se tam jako nezarostly a tak. A jako paře o slunko bylo 35 stupňů a my jsme prostě jako se tam potili jako na poli, takže. Ale jako zkušenost dobrá. A potom jsem třeba dělala minulé léto v Bile u salámu, že jsem jako obsluhovala, takže jsem měla za úkol krájet salámy, krájet sýry, sýry jako i balit po balíčkách. A pak už jsem jako, to bylo hodně dobré, to byla asi nejlepší z těch brigád, co se mi líbila, protože hrozně ráda pracuju s lidmi a potom už jsem byla fakt jako tak otrkaná, že už to jelo a už jsem prostě věděla, co mám dělat. Už to prostě bylo hodně dobré, takže to mě bavilo asi nejvíce. Jakou jednu radu by si dal letošním maturantům? Tak jako maturity už jsou tak jako v plném proudu už pár jako týdnů a už teď spíše ty ústní. A jako jednu radu k těm ústním bych asi dala jako keep calm. Prostě buďte v klidu, protože já si pamatuju, jak já jsem stresovala. Já jsem hrozný stresář před každou zkouškou a teď se snažím s tím jako bojovat postupně a snažím se jakoby nemyslet na to týden dopředu, jako budete se učit, ok, fajn, když se učíte, můžete mít výsledek, když se neučíte, tak si pak jako nestěžujte. A snažím se to brát tak jako, že celou dobu dobré, a když tu zkoušku mám ten den, jako třeba odpoledne, tak to dopoledne si to třeba jako ještě přečtu, ale už se snažím tak jako uklidnit, už se snažím dát si dobré jídlo, dát si třeba kafe, dát si nějakou mňamku, prostě sladkost, co mám ráda, dělat to, co mě baví, takže natočit video, přečíst si knížku, napsat něco, prostě udělat něco, co vás baví, abyste se uklidnili a byli v klidu. A hlavně s tím klidem k té zkoušce musíte jít. Musíte si říct, jako, musíte si říct, buď jako dám to, protože jsem se učil, anebo to nedám, ale svět se nezboří. Jako, i ty maturity můžete zopakovat v září. U těch maturit je to takové, že ti učitelé, pokud jako jste celé ty 4 roky tam jako nespali v těch hodinách, tak oni vás třeba tak jako nakopnou, postrčí, pomůžou vám. Takže myslím si, že tohle je jako taková nejdůležitější rada, kterou byste se měli řídit, a je mi líto, že jsem se jí neřídila. Ale teď už to jako vidím jinak a určitě bych teda poradila hlavně zůstat v klidu. Co bys ráda dělala v budoucnu za práci? Tak a tohle je pro mě hodně těžká otázka, protože já momentálně nevím.
Jako dostala jsem se na vysokou, kterou, a to jako jsou i další otázky, co teda teď dělám. A teda dělám vysokou, která mě strašně baví, ale nebyl to jakoby můj sen, nechtěla jsem to dělat, dostala jsem se k tomu tak jako docela náhodou, dalo by se říct, i když jsem teda jako byla přijata na přijímačky. Ale nevím, co bych jednou chtěla dělat, jako buď jako něco s tou svojí školou, a pokud ne, tak jsem poslední dobou přemýšlela, že by mě bavilo něco jako s knížkama, něco se psaním, ale tak jako spíš taková bokovka, takže nemám zatím jako nějaký jeden cíl, což asi už bych ve svém věku mít měla, ale znám prostě spoustu lidí, kteří to tak mají a kteří prostě zatím neví, a já bohužel patřím k němu. Další otázka teda, jak se ti daří na vysoké, baví tě zvolený obor a co to vlastně studuješ? Takže já studuju na přírodovědecké fakultě obor chemie. A jak říkám, šla jsem tam proto, že jsem nevěděla nic, z čeho budu maturovat, a chemie mě hrozně bavila. Tak jsem z toho maturovala a já jsem si tak jako řekla, tak když už z toho maturuju, budu to mít vlastně naučené na přijímačky, tím prostě mám jednu mouchu, jako dvě mouchy jednou ranou, tak to zkusím. No a samozřejmě, protože jsem jako byla naučena, tak jsem se tam dostala. A z těch výšek, jako kam mě vzali, tak to byla jasná volba, takže jsem šla tam. Jestli mě to baví, jak jsem říkala, baví mě to hrozně moc, ale je to náročné. Je to prostě, je to jako technický obor, průmyslový obor, je to prostě potom v průmyslu někde a je to těžké. A takovéhle obory si myslím, že jsou náročné. A už to jde i vidět jako na tom počtu lidí, kteří odešli nebo kteří jako už to nezvládli. A i prostě, že ze začátku nás na tom oboru bylo prostě 19, tak to už jako značí o tom, že tam moc lidí asi nechce. Jak se mi daří, no, tak prokousala jsem se do letního semestru a teď teda mám zkouškové, tak to spíš jako posoudíme potom zkouškovém, jak se mi jako bude dařit. Já doufám teda, jako, že to bude dobrý. A jaký je tvůj nejoblíbenější citát? Tak jako nevím, jestli se to dá považovat jako citát, ale spíš takový jako moto nebo něco je nikdy se nevzdávej. A to si myslím, že je v životě hodně důležité, protože buď jako se vám nedaří a vy teda jako se zahrabete do peřin a řeknete si OK, nemá to cenu, nechci to dělat, prostě ne. A nebo si prostě řeknete jako OK, teď jsem prostě dole na kolenách, ale to mě přece nemůže jako zastavit v tom, abych žil dál. Musím prostě bojovat dál a musím se rvát a mám to i tady, nevím, jak moc to vidíte teda, ale mám tam nikdy se nevzdávej, protože si myslím, že to je hodně důležité do života. A potom ještě taková jako moje rada, dělej, co tě baví. Dělej, co tě baví, co tě naplňuje, a s tím se dostanete hodně daleko. Jakou jednu knihu z četby k maturitě bys dokázala číst stále dokola? Tak já bych řekla asi dvě. Jednu z těch dvou si nemůžu vybrat, řekla bych dvě, a jsou to obě dvě knihy, které tady teďka zrovna nemám, a jsou to knihy, které jsem četla několikrát. A první je teda Farma zvířat, kterou jsem četla dvakrát a určitě se na ní chystám v nejbližší době, protože to je prostě moje srdcovka, Farma zvířat. Má to jako skvělý politický podtext, je to z té doby, vystihuje to přesně, jak to prostě tehdy bylo, a čte se to hlavně samo. A další kniha je teda Kytice od Karla Jaromíra Erbena. Já Kytice miluju, to jsem četla asi 50krát a to je prostě něco, to je kniha, která má prostě jako takový, jako takového ducha, jakože jako fakt super. Jak vypadá tvůj všední den? No, kdybyste se mě zeptali před rokem, tak by to bylo jasné, ale teď momentálně na té vysoké nemám jako typický klasický den, protože každý den mám školu jinak, o víkendu buď nejsem doma, anebo jsem doma a jako tak se flákám. Ale jako takový průměrný typický den bych řekla, že je teda, že jdu do školy, přijdu ze školy a buď teda jako jsem s přítelem, a nebo jsem třeba s kamarády, a nebo jsem doma a čtu si a tak, jako já fakt nemám jako nějaký typický den. Kolik knížek tak přečteš za měsíc? Tak poslední dobou teda jich přečtu tak 5 až 6, za což jsem neskutečně jako pyšná a hrozně ráda, protože za posledních asi, no od té doby, co jsem byla na střední, jsem tolik nečetla, přečetla jsem tak 1, 2 a byla jsem ráda. A teď fakt přečtu těch 5, 6 a je to super a doufám, že se to bude zvyšovat. Píšeš teď něco?
Tak právě jako v době, kdy to natáčím, tak jsem zase jako začala psát včera, takže píšu. Mám teda jako v hlavě příběh, který už mám i na papíře, ale psala jsem ho asi tak 4 roky zpátky a zjistila jsem, že se mi to nelíbí. A tak ho teďka jako přepisuju, upravuju a dávám mu trošičku jinou formu a doufám, že z toho jednou něco bude, protože si myslím, že to je hodně zajímavé. A fakt mě to baví psát, takže jo, a jako kdybych měla říct žánr, tak by to bylo asi jako dystopický nějaký jako román nebo dystopicko-dobrodružná literatura. Asi tak. Učíš se ještě španělsky? No, neučím právě a hrozně mě to mrzí, protože já jsem se učila asi 2-3 měsíce španělsky a jako fakt jsem byla pyšná, že jsem se učila z písniček, z videí, z knížky a uměla jsem takové ty jako základy, jo. Něco si pamatuju doteď, ale právě jsem si zapsala do příštího semestru základy španělštiny. Takže se na to hrozně těším, že zase se učit teda budu. Jinak tady mám teda fakt jako pak hezký komentář, že jsem skvělá a pokračuji v tom, co děláš. Tak moc děkuju. Tak. Další. Kdyby jsi měla vzít na ostrov jedinou knížku, která by to byla, a já jsem si tu knížku tady připravila, a je to Saeculum, a já jsem tu letní četla 2x a pokaždé mě prostě dostala, protože tam je prostě takovej boom, který prostě nečekáte, je to drsné, je to kruté, ta knížka jako s ničím se nepáře. A já si ji chci přečíst v nejbližší době znovu, protože to je kniha, která fakt jako se dá číst pořád a pořád dokola a pořád je skvělá a pořád vás má čím překvapit, takže určitě tuhle a je dlouhá, takže by mi určitě ukrátila dlouhou chvíli. Oblíbená česká kapela? Tak já mám hrozně ráda Kabáty. A byla jsem na jejich koncertě, myslím, že 2x, možná 3x, ale spíš 2x, když byli tady u nás a Kabáty mám fakt hrozně ráda, znám skoro všechny jejich písničky na vzpoměť a to je fakt jako fakt bomba. Oblíbená značka piva? Tak já mám ráda asi Radegast. A poslední dobou docela přicházím na chuť Svianám, jak to mám vyskoněvat, prostě pivo Sviany. A když bych jako směla vybrat, tak jakože 11, ale ten Radegast 12 určitě. Doporučila bys mladým lidem před výběrem vysoké školy tvou školu? Jestli ano, proč? Určitě. A je to z toho důvodu, že, jak už jsem říkala, sice je to náročné, máme tam prostě předměty, které jako jo, jsou fakt boj, ale myslím si, že pokud chcete jako v budoucnu se třeba mít dobře, chcete se uchytit, tak tohle jsou právě ty obory, které budou žádané a budou žádané z toho důvodu, že tam těch lidí fakt moc nechce. Jak už jsem říkala, nás je teď na mém oboru 12 a myslím si, že se to ještě bude jako tak jako osekávat. A prostě je to obor, který bude vyhledávaný, takže určitě ano, určitě se na takovéto obory zaměřte, pokud právě teď si vybíráte školu. Pokračuji v tvorbě. Tak, děkuji za radu, určitě budu. A to je teda všechno. Já doufám, že jste se něco jako málo o mě zase dozvěděli. Samozřejmě, pokud chcete další ask a máte otázky, které tady nezazněly, něco, co mě ještě stále nevíte, tak pište pod tohleto video dolů do komentářů. A já děkuju za otázky a těším se na vás teda u dalšího videa. Ahoj!